mám tady svoje statistiky a teďka momentálně je 17. listopadu a já mám 942 tisíc odběratelů na YouTube. Každý měsíc mě přibude 14 tisíc odběratelů, což znamená, že bych měl mít 1 000 000 odběratelů někdy kolem února nebo března. A já už jsem vymyslel speciál za 1 000 000 odběratelů. Dokud budem natáčet na YouTube? Jak dlouho? No to je děsně těžký, že ho říct, protože... Tyhle, to je taková otázka, ji tak nemám rád. Těžko říct. Na internetu si myslím, že budu hodně dlouho ještě, ale bude hrozně záležet na tom, jak se YouTube do budoucna bude vyvíjet. Dokedy to bude bavit mě a dokedy to bude bavit lidi, kteří mě sledují. Dokud to bude mít jako dobrý ohlasy, no. Já doufám, že budu natáčet co nejdýl. Já si myslím, že dokud budu takový, jaký jsem, a oni všichni rostou se mnou. Každý rok slyším minimálně v nějakém rozhovoru jednu otázku na to, jak dlouho si myslím, že to bude pokračovat, jak dlouho si myslím, že budu natáčet a podobně. A už to říkám skoro 7 let, že vlastně nevím. A pořád jako se točí, pořád jako vznikají videa. Už mi to tak hrozně přirostlo asi k životu, sdílet ten život a hlavně si myslím, že v téhle době to dělá úplně každý, akorát to nevidí tolik lidí. Já mám hrozně moc kamarády, který mají Instagram, který mají Facebook a sdílejí tam vlastně, když se řekne každý uprdnutí a dítěte nebo jejich, ale nevidí to tolik lidí. Já nevím, no, já si myslím, že ono se to hlavně postupně změní. Myslím si, že se změní třeba i to publikum, protože my zrovna, já s Jirkou, patříme k těm starším youtuberům. Ti mladší si myslím, že budou natáčet kdo ví jak dlouho. Myslím si, že u nás je to takový, že se nám to krátí ten čas, anebo se právě změní hodně to publikum, protože jelikož stárnem, tak já nevím, třeba budu mít, že jo, děti, jo, tak nevím, jak to bude všechno. Spíš bych potom si řekla, co všechno chci sdílet. Ale sdílet, jaký pleny jsem mu dala a jakou výchovu jedem, si myslím, že úplně bych asi nedělala. Nevím, co když budem mít 30, tak budem se robit asi jinou tému. Ne, nevylučujem, že nebudem robit YouTube, ale budem se věnovat jiným tématkem, tak. Já už jsem dávno vzdal takový ty jako řeči o tom, že budu něco odhadovat, že to za mě prostě fakt nejde. Myslím si, že ani náhodou v dohledné době jako se nebude končit. Tak furt to beru, že to dělám pro někoho a kdyby to dejme tomu sledovali jenom děti a nebyl by tam ani jako starší člověk nad 15, tak co? Dělám to pro sebe hlavně. Takže to vypni. Začátky byly takový, že jsme tam byli sami, jako takový byly začátky, tak, jako, že YouTube jako nic nebylo, já mám pocit. Tam byly zahraniční videa a český jako... My jsme tam byli sami, ne? Není to tak, já už to nepamatuju úplně. Ale mám pocit, že jsme byli jedni z těch prvních, co tam prostě začali dělat videa jakoby koncentrovaně, jo, jdem dělat videa na YouTube, tak jsme byli jedni z těch prvních, mám takový pocit. Šli jsme do nějakých televizí, viď, tam nás vykopli, že jo, říkáme, ty vole, serem na to, uděláme si to sami. Tak jsme si řekli, že si to uděláme na YouTube, no. A začali jsme. Pojmenovali jsme se Virál Brothers, ještě předtím, než jsme byli virální, viď. Trošku jsme si dali cíl a šli jsme do toho. Co bylo první video? Nevím, ale buď to byl prank, nebo už rovnou ta reklama na lakovnu. A hned druhý nebo třetí byly debilní keci. Hnedka, druhý nebo třetí. A to se chytlo hnedka v podstatě a už to začalo tvořit tu vlnu. Já jsem začínal natáčet na YouTube v roce 2012. Začátkem roku 2012, byl to leden. A tehdy to bylo úplně něčím jiným ten YouTube, než je dneska. Tehdy to prostě podle mě... Tehdy to byla pro mě srdcovka, tehdy to pro mě bylo něco, co mě strašně bavilo, strašně naplňovalo. Tenkrát vlastně jsme ještě nevěděli, co jako z toho může být, takže pro nás to vlastně bylo úplně na začátku, jenom prostě sranda z nudy. Hráli jsme Minecraft. Mě bylo osobně líto, že jako mý výtvory nikdo neuvidí, tak jsem říkal, tak to musím natočit pro kamarády na fóru, aby jako viděli, co jsem s tím redstonem, s tou elektrikou v Minecraftu dokázal. Minecraft je podle mě kouzelný tím, že je po každý jiný, že ať ho, i kdyby ho točilo 10 lidí, i kdyby točilo stejnou mapu, stejný single player, narodili by se na stejném místě, měli by jako ty stejné možnosti, tak si stejně myslím, že každý ten díl by byl úplně jiný, protože to je
především o tom, jak tomu ten dotyčný člověk přistupuje, jestli se zabydlí tady v jeskyni, nebo tady na skále, nebo ve stromě, nebo pod vodou, jestli si první udělá farmu na melouny, nebo na krávy, nebo jestli si první zapojí nějaký redstone-ový dveře. Proto tenkrát na začátku jsem i začal s tím Minecraftem, protože to byla hra, kterou já jsem sledoval u ostatních youtuberů, protože to byla tenkrát dokonce snad jedna z mála her, která se mohla takhle veřejně natáčet, a další důvod bylo to, že to bylo kreativní. To je přesně generace Jirky, no. Tyhle Minecraftiáky a tady tyhle. My jsme to vůbec nechápali prostě. My jsme prostě dělali si ten svůj obsah, jako by jsme se snažili, aby to udělalo co nejvíc views, aby to prostě oslovilo co nejvíce lidí, aby to byly stereotypy fakt všech lidí, aby to nebylo jenom nějaká komunita. Teď jsme prostě věděli, že na YouTube se rodí lidi, kteří jenom hrajou Minecraft. A říkám, co to je? Říkám, jak jako, kdo se na to dívá? Já jsem ani nechápal, že se na to ty lidi dívá. Říkám, proč se na to dívám? Proč se teda nehraje aspoň sám nebo takhle? A že se to chytlo, ti lidi se to začali sdílet, lidi začali úplně komunikovat. Tu odezvu jsem viděl a já jsem říkal, ty krásno, dobrý. Tak jsme točili víc a víc videí, takhle jsme se spojili s tím mým kolegou Jiřichem, který už dneska netočí. A bylo to fakt jako ze srandy, prostě, nebo nuda, tak prostě hráli jsme, komentovali jsme. V té době mě fakt nejvíc bavilo to, že ty lidi komunikují se mnou, že prostě mi napsali, hele, potřebuji vidět další návod. Pamatuju si, že tenkrát ještě prostě mi napsal fanoušek, hele, nějaký ten obvod mi třeba nefunguje, tak já jsem se připojil s ním na Skype a šel jsem na ten jeho server, tak jsem mu to tam pomáhal zapojovat prostě a psali jsme si o tom, komunikovali jsme spolu. Já vždycky říkám, že to úplně fakt krásně a nevinně rozjelo, že najednou za mnou přišel ten Jiřík, ten můj kolega, říká, že máme partnerský program od Google, že možná budeme nějaký peníze a opět, jo. Tak jo, ale já jsem tomu fakt nevěřil, že jako pro mě tenkrát, pro mě nejlepší zpráva partnerského programu s Googlem byla ta, že můžeme nahrávat videa delší než 15 minut, tak to jsem měl fakt radost. Myslím si, že oproti dnešku i to tenkrát bylo takový kouzelnější v tom, že nikdo neměl očekávání od toho. Já jsem v podstatě prvních pár let ani nevěděl, že se z YouTube bude dělat nějaký peníze, a dneska prakticky každý, kdo začíná s tím YouTubem, tak už to od toho očekává. Dneska je to trošku zkažený tím, tou komercí a vším možným okolo, neříkám, že to je špatně, na jednu stranu je to super kort pro nás, který se YouTubem živíme, a na druhou stranu tehdy to prostě bylo takový asi jako čistší a ty lidi to fakt dělali jako z radosti. Co mě motivovalo dál? Asi to byla ta šance, že jednou tam bude třeba těch 100 zhlédnutí, nebo že sem tam někdo napíše komentář, že to video zhlídnul celý, že ho to bavilo, že bych chtěl vidět něco dalšího. A to vědomí toho, že tam nějaký člověk je, protože vnímání třeba 10 lidí podle mě funguje na mozek dost podobně jako vnímání 10 000 lidí. Prostě mozek už se nedokáže uvědomit, že zatím jsou nějaký fyzické osoby, které doopravdy to ocenějí. Takže podle mě ta radost z toho, když mi tam napsalo 10 lidí třeba v tu jednu chvíli, že je to video pobavilo, tak pro mě byla srovnatelná s tou, co teď mám u úspěšného videa. A pak začal nabalovat, že jo. Zhlédnutí, lidi prostě, kampaně, všechno možné. A začal točit víc a víc lidí. Tenkrát si pamatuju, že v té době prostě fakt nikdo netočil. Pamatuju si, jsme točili my, Gogo, nebo Gogo ten začal až tak až potom. Tak kdo tam byl? Ment točil, Krafák ještě tenkrát. A pak všichni přišli až potom. A fakt to bylo úplně sranda, jo. Co se týče jako tvorby tak, jako takový, tak si myslím, že šla hrozně nahoru, hrozně dopředu. Myslím si, že veškerý, nebo drtivá většina youtuberů, který já znám a který sleduju, tak tu tvorbu posunuli úplně na jiný level, než když jsme točili my, když jsme začínali točit Minecraft v tom roce 2012. A líbí se mi to, líbí se mi, kam směřuje YouTube, co se týče toho kontentu, toho obsahu, protože mi přijde daleko profesionálnější, daleko lepší, daleko promyšlenější. Je pravda, že když se na to podívám, tady na tu českou YouTube scénu, tak to, jak je veliká, nebo jaký vůbec má zásah tady v Česku, je i na světové poměry jako neuvěřitelný, i co se týče třeba těch akcí, které se tady konají, jako je YouTubering, protože to je v zahraničí jako nemyslitelný. Existuje jedna podobná akce jako YouTubering, a to je VidCon v LA, takový vyhlášený okolo YouTuberů, který si youtuberi vlastně vymysleli, stejně tak, jako jsme si my vymysleli tady youtubering, a na nich tam chodí, když jsem tam byl já před těmi 2 rokama, tak nějakých asi 15 000 lidí, takže úplně stejný počet vlastně jako na akci tady v Praze, která je dělaná prostě pro Čechy a Slováky. Já si třeba pamatuju, že jsme byli v tom LA s Gogem, tak tam jsem se potkal s Casey Neistat, tenkrát on začínal, měl ani ne 1 000 000 odběratelů, a Gogo už měl přes 1 000 000 odběratelů, tak Casey se smál a
a Gogovi říkal, jak to, že tady nejseš na plagátě a jak to, že tady nejseš jako celebrita, tady ty máš víc odběratelů než já a nikdo tě tady nezná, to musí být super pocit. A přesně on jako byl ten, který mi tuhle myšlenku nebo tady ten názor jako vnuknul a pořád nad tím musím přemýšlet takhle, že vlastně někteří youtubeři tady u nás jsou větší než obrovský celebrity youtuberský v zahraničí. Jediné, čo mi dosť vadí, je keď po mne kričia niekde na ulici. Vieš, že idem po ulici a chcem mať proste taký ten svoj čas a svoj chill a proste vykrikujú po mne cez ulicu, Selassie, poď sem, vieš, a takéto veci. Alebo keď mi zvonia, a keď som býval ešte v Trnave, tak vedeli fanúšici, kde bývam, tak mi pravidelne pod oknami hučali a zvonili mi na zvonček. To mne ako vadí. To mne ako nepřijde v pohode, no. Ale to asi k tomu patří, když mám u baráku kousek školu, základku. Pojďme, fotky, díky. Díky, super, je to tam. Dobrý. Je to tam? Je to tam? Je to tam, super. Keď išlo o to, že mi zvonili, alebo že mi hučali pod oknom, tak som normálne vyšiel na balkón a začal som po nich strieľať s paintballovou zbraňou, ne, sranda. Jsem byla na hokej. Tak tam právě byla nějaká maminka, co tam měla dvě děti malý. A vlastně mně nepřišlo, že by zrovna byla jako dobrým příkladem, protože mě jako ani nepozdravila nic, jenom mě jako chytla prostě za ruku. Když prostě během půl hodiny na koncertě za mnou prostě přijde 25 lidí a já pak ve finále nevidím to, co jsem jakoby vidět chtěla, tak prostě mě to taky jako naštve. V davu, když jsem odcházela, tak mě jako byl úplně zatáhla, jakože hej, děcka se chtějí s váma vyfotit. Tak to jsem jako byla, dobrý den třeba, jako ahoj děcka. Tak to jsem si říkala, to není zrovna dobrý příklad, když vidí, jak se chová ta mamka, tak se budou chovat stejně, že? To je takový zase pro ně přirozený asi. Tak to se mi nelíbilo. Ale říkám si, ty lidi za to nemůžou, takže já jim tako nevyčítal. Jenom se s tím musí člověk nějak jakoby smířit, takže já si myslím, že dobrý vztah s nima mám. Ale už tím, jak dlouho to dělám, tak už jsou věci, ve kterých mě to omezuje a to mě třeba štve. Jsou lidi, kteří mě znají a jsou fanoušci. A co se týče fanoušků, tak ty si to doufám říct, že prostě to jsou lidi, kteří mají podobný vkus jako já, se kterými si rozumím, jsem schopný si s nima pokecat. Když je to mladší kategorie, tak samozřejmě nebude mít na všechno stejné názory, ale jsou to obecně fajn lidi, kteří mám rád. Jsou to lidi, kteří mě znají a to zahrnuje všemožnou skvadru. Občas prostě to člověka naštve, s čím se setká, občas ho to frustruje a občas ho to čistě potěší, když potká vyloženě někoho, koho sám obdivuje nebo někoho, kdo je zajímavý a ten člověk ho zná, tak to potom samozřejmě potěší. Už třeba nejezdím metrem a není to proto, že bych si myslel, že jsem něco víc nebo že bych jakože prostě pán si tady bude jezdit nevím, Uberem nebo taxíkem nebo nevím čím, nebo svým autem, ale je to proto, že dost často ty situace, které jako youtuber by zažíval v tom metru, nejsou prostě příjemný. Když já jsem tam jel na nějaký schůzky a pak tam přijdou dvě malé holčičky. No, jednu dobu si pamatuju, kdy jsem jako měla takový úzkosti z tohohle, že jsem se vyhejbala obchodním centrum od 2 do 6 hodin, protože jsem věděla, že tam prostě ty lidi budou. Ahoj, ty jsi Pedro a můžeme se s tebou vyfotit. Já říkám, jo, jo, dobrý. Teď vidíš už ty lidi v tom metru, takhle ty dospělí, ty starší lidi, ten starý děda tam nějaký. Tak na tebe koukají, prostě dospělý chlap, 30 letý a fotí se s dvěma takhle malinkýma holčičkama, co to je za, co to je prostě zač, ne? Neznají mě. Je fakt, že když někam jedem s holkama třeba, tak si říkáme, tyjo, tam bychom jakoby měli si zařídit třeba něco, kde bychom měli i klid, že půjdeme vždycky tam, ale aby jsme měli i kam utíct, jako aby byl opravdu klid, aby jsme byli úplně v pohodě. Takže jo, jako člověk si musí počítat, no. A pak oni, a můžeme se obejmout s tebou? A já říkám, no to se jako nezlobte, to fakt ne. A je ti to prostě nepříjemný, je to takový nepříjemný moment, kdy ty vidíš, že ty ostatní lidi tě neznají a koukají vlastně na tebe jak na nějakýho fakt pedofila. Přibudá i mladších a ten gap mezi mojím věkem a těch úplně nejmladšími divákmi se stále prehlbuje, takže někdy člověk nepochopí úplně, jaké má myšlenkové pochody tam ten mladší divák. Občas je to frustrující, jako vím, že nedávno jsem cíleně mi bylo poškozený třeba auto, jo? Někdo objel klíčkem auto a to jsou potom takové věci, že říkáte prostě no, tyhle lidi mě znají a to je divný. Normálně jsem jim povedal, že chalani, že ale proč to robíte, že radšej
neviem, že si ma počkajte, alebo keď ma budete vidieť, že niekam idem, tak za mnou dobehnite, dajte fotku, pokecajme, ale nekričte mi pod oknom, alebo nekričte na mňa cez ulicu, lebo je to proste neslušné, nepatrí sa to. Největší problém YouTube si myslím, že je to, že se z toho stává ten mainstream, jak jsem říkal, že to prostě se z toho stává médium, jako je televize. To znamená, že to i přilákalo ty lidi stejný jako třeba do televize, kteří tam jdou kvůli penězům, kvůli vidění toho, že to můžou zbohatnout, že se tím dá živit, což třeba před 5 lety, kdy já jsem začínal, tak vlastně absolutně nebylo. Fanoušci dneska už jakoby nesledujou svý oblíbený YouTubery, ale sledují prostě nejlépe všechny YouTubery, protože samozřejmě o YouTuberech se ve škole mluví třeba dost často, mluví se o tom v novinách, v televizi. Když si vzpomenu 2012, nebo když jsem poprvé se potkal i s nějakýma dalšíma YouTuberama 2013 třeba, řekněme, to byl nějaká akce, prostě malá YouTuberská, na kterou přišlo, já nevím, 1000 lidí třeba, prostě v kulturáku. Tak tam jsem poprvé se potkal i osobně s Gogem, tam jsem se poprvé potkal s Mentem, s Pedrem a prostě všichni jsme byli kamarádi. I já prostě tady jsem byl malý YouTuber, tak tím, že mě kluci znali, tím, že se jim líbila ta tvorba, tak jsme prostě byli kamarádi, dokázali jsme si podat ruku, dokázali jsme si poradit, vymýšleli jsme nové projekty. Do dneška s těma lidma jsem kamarád, můžu říct, že jsou to moji jedni z nejlepších kamarádů, protože bych je pozval prostě na svatbu, pozval bych je přesně na oslavu prostě svých narozenin, hrozně rád je uvidím, když za mnou přijdou. Ale čím dál tím víc, jak se z toho stává mainstream z toho YouTube, tak tam přichází lidi, kterým já se ani nedokážu pírat do očí, protože to, co oni dělají, je prostě odpad, je to hnus, je to zlo a přináší prostě jenom špínu, urážky a prostě to jsou lidi, kterým já se vůbec nechci potkat, natož, abych s nimi byl jako nějakým způsobem spojovaný. To je radost, když tam není žádný dislike. Teď dáš znovu F5 a už tam bude dislike, tyvej. Yes! 102 lajků, 2 dislajky, už to tam je. Tak chápu, že mě odebírá proto, aby mohl dislajkovat videa. Kdo je z Bratislavy? Yeah! Kdo je z Prahy? Tady, ty, ano, ty, pojď. Gogově tričku. Pojď za námi. Ty tam máš autogram, já jdu nejdřív jako sám, jako nebo s Mentem, ne? No, já mám takhle s Gogem a potom v 16.30 máš autogram, já jdu ještě pro VIP. Takže si myslím, že tak v 17 hodin můžeme rozjet už party. Vyšel nějaký speciálik, no. Nějaký song? Že co? Nějaký song? Ne, song ne. Já neumím zpívat, co bych dal song. Ale mám vymyšlený jeden takový speciálik, no, tak uvidím. Jestli to ještě dodělám. Mám tady svoje statistiky a teďka momentálně je 17. listopadu a já mám 942 tisíc odběratelů na YouTube. Každý měsíc mě přibude 14 tisíc odběratelů, což znamená, že bych měl mít 1 000 000 odběratelů někdy kolem února nebo března. A já už jsem vymyslel speciál za 1 000 000 odběratelů. A ten speciál právě teď i natáčíme. A mělo by to být poslední video na YouTube. Farmou to vlastně celý začalo, dá se říct, tady ta všeobecná známost mezi lidma a to, že mě začali lidi poznávat na ulici. Tam jsem se poprvé vlastně střetl s tím, že za mnou přišla cizí osoba a chtěla se mnou vyfotit. To bylo poté, co jsme vyšli z farmy. První video na kanále je pozdrav vlastně po farmě. To bylo čistě jenom proto, že jsem měl facebookovou stránku, kde byli fanoušci.
a kde jsem měl, nevím teďka kolik tam bylo těch followerů, asi 10, možná 15 tisíc. A já jsem potřeboval natočit nějaký video, kde bych jakoby všem odpověděl. Čau, tak už jsem konečně venku. Skončilo natáčení, jsme venku už všichni, farma je dotočená. Finále bude živě, takže nevím, kdo je vítěz, to je nejčastější otázka. A chci vám jenom říct, že jsem hrozně rád, že vás na Facebooku, na mé fanpage je teďka 11 tisíc, což je super, to jsem nečekal takovéhle číslo. No a potom jsem točil ještě nějaký parodie, jakoby na ty scénky, které se děly na farmě, protože lidi se o to hodně psali, zajímalo je to, zároveň to bylo něco jako trošku s herectvím, co byla věc třeba, která já jsem chtěl vždycky dělat, ale nikdy jsem se do toho jako nedonutil, tak na tom YouTube prostě to bylo nejjednodušší, co člověk mohl udělat, prostě vzít kameru, tenkrát telefon a prostě tady mě bráchu natoč, nebo ségra tady mě natoč a já budu dělat, že jsem farmář a udělám tu stejnou scénku, která se stala ve farmě, tak ji přehraju a to se lidem jako líbilo. No a mně se to moc nelíbilo, jak se to posouvalo, jak to fungovalo, jakým způsobem to prostě jako ty lidi mají, když někoho vidí v televizi, tak je to pro ně prostě celebrita, se kterou se chtějí vyfotit, ale vlastně neví proč, neznají toho člověka, nemají k němu žádný vztah. Zatímco, když jsem pak objevil já YouTubery, to bylo v té stejné době, tak jsem zjistil, že vlastně ten YouTuber má nějakou komunitu okolo sebe, má nějaký okruh fanoušků, který třeba není úplně tak velký, je to jenom pár tisíc, 10 000 tenkrát to bylo třeba fanoušků tady v Česku, ale ty lidi ho znají, ví, co má rád, ví, kde bydlí, ví třeba, kdy má narozeniny. A to byla věc, která se mi jako hrozně líbila, že ta komunita tam je a že se s ní dá nějakým způsobem pracovat. Zároveň, jak ta komunita tomu tvůrci radí, tak ho posouvá někam dál, což bylo třeba super. Bylo to vidět právě u Pedrova videí, který když jsem ho tenkrát sledoval, tak prostě lidi mu radili, co má postavit třeba v tom Minecraftu nebo co tam má vytvořit. No a vlastně já jsem ho sledoval jako fanoušek Pedra. No a sledoval jsem jako fanoušek a napsal jsem mu. Moje žena, paní Pedrová, koukala na tu farmu, na tu reality show, ve který Jirka byl. A tak já jsem tam hrál na počítači si něco a ona se koukala na telku, tak jsem občas tak jako po očku sledoval taky. A pak jsem se na to začal koukat taky, ono to člověka namotá prostě, že tak jsem začal koukat. A právě jsme fandili Jirkovi, že nám přišel prostě sympatický, jako v pohodě kluk, prostě přišlo nám to rozumí, co on tam říká, a tak a začali jsme mu relativně fandit. Pak Jirka nějak vypadnul, já jsem udělal nějaký cover na písničku a věděl jsem, že Jirka má Facebook. A on mi nazdílil tu moji písničku na tom svém Facebooku, který už tehdy měl relativně dost jakoby fanoušků, dost odběratelů. A proto já jsem si toho všiml, že to vlastně Jirka sdílel. On, kdyby ho zase neznal z té reality show, tak ne. Takže my jsme se vlastně vzájemně jako znali, ale nevěděli jsme to. Dali jsme se nějak dokupy, on zjistil, že já sleduju jeho, já jsem zjistil, že on sleduje mě nebo sledoval mě na farmě. Dali jsme se do řeči, šli jsme na TeamSpeak, pokecali jsme a druhý den se mu narodilo dítě. 20. ledna 2013. A vím to přesně, protože ten večer jsme hráli ten Minecraft. Já ještě říkám paní Pedrovi, ať jde pozdravit Jirku z farmy, tohle. Šlo ho pozdravit. A paní Pedra tehdy byla těhotná. A já jsem říkal, jo, super, tak jsme se loučili, zahrajeme zase zítra. No a v noci ve 4 ráno mě paní Pedra zbudila 21. ledna 2013, že jí praskla voda a že jedeme do porodnice a ráno se narodil vlastně malý Pedro. To byl hrozně zajímavý moment a takové super historka. A pak jsme jeli na nějakou Minecraftový tenkrát akci, prostě v Česku. Já myslím, že to byl Kraftkonvenier. A teda Pedro říkal, že teda vezme toho kámoši Jirku z té farmy, hrozně podle mě fakt ten z toho byl snad vyklepaný, já nevím. A to byla vlastně jako pro mě první akce s youtuberama, kde byli jako oni ty celebrity, kde se na ně přijeli ty fanoušci se na ně přijeli podívat. A pro mě to bylo úplně něco neuvěřitelného. To byl úplně nový svět. Já jsem nechápal, že někdo může přijít se podívat na dospělého člověka, jak hraje videohry, takže ho chce vidět naživo. Já jsem mu říkal, protože já jsem tam měl dvoulůžkový pokoj, jsem měl jako na hotelu a říkám, hele, tak pojď prostě se mnou, můžeš se tam podívat, jak to vypadá, třeba si to bude líbit, něco v tomhletom stylu. A Jirka řekl tak jo, že jako super. A musím říct, že si pamatuju, že jsme si fakt jako sedli, jsme si hrozně furt dělali jako srandu, že na ty akci on tam chodil s náma, tenkrát to fakt ještě skoro nikdo neznal. A hrozně se mu to líbilo, to vím, že z toho měl takový dojem. Že se mu to líbilo, že to byla jakoby jiná trošku sláva, než na kterou vlastně on byl zvyklý z té televize. Zatímco někteří lidi mě tam poznávali na té akci a bylo takový to prostě, je čau, ty jsi Michal, ty jsi Tomáš, to je jedno, byl jsi v televizi, pojď se vyfotit. Tak u nich to bylo vždycky
si byli 100% jistí. Ty lidi mě znali, to se mu podle mě líbilo. Vím, že tohle to hodně často říkal, že ty lidi mě znali, ty lidi, se kterými já jsem se fotil a bavil, tak oni říkali, a Pedro, ještě v příštím díle bys mohl udělat tohle. Měli nakoukaný ty videa, věděli, jaký v úzovkách, jaký jsem, věděli, jak na co reaguju a tak. A byl to takovej přátelštější vztah a to se mu na tom podle mě líbilo. A ještě do sebe drbali, že prostě tamhle to je Pedro, tamhle to je Gogo, tamhle to je Minecrafták, to je Vedry. Jo? A to byly pro ně ty největší celebrity, ty největší idoly a mně se hrozně líbilo, jak oni k nima jako pozitivní vztah a jak je jako znají, že to není mainstream, že to není anonymní, že prostě ty lidi to ví. A to byly tenkrát začátky na YouTube, no, tyhle akce. Tohle byl jeden jako asi z nejhlavnějších momentů, který ho zlomil do toho vlastně, že taky začne natáčet. Tenkrát jsme mu záviděli to, že ho oslovují jako starší holky na ulici, že si ho pamatuju z té farmy ještě. A že jako by mladí lidi, co sledovali YouTube, oni mi měli ještě pár určitě nenatáčel. Takže si pamatuju, jsme tak jako spíš blbli, tak jsme se bavili prostě, to byla sranda. A pamatuju si, že jsme tenkrát odjížděli s Pedrem z té akce, Jirka už s náma nebyl, tak jsem mu přesně říkal, že Jirka, to si fakt vzpomínám, že Jirka je jeden z těch lidí, který jakoby znáš třeba jenom jeden den, strávíš si jim odpoledne, ale máš pocit, že by si znal prostě už věčnost. Nevím, jestli to je tím, že jsme tak jako s Jirkou sedli, prostě kecali jsme, bylo to fakt sranda, si pamatuju. Takže na to vzpomínám fakt hrozně rád a právě když jsem se měl, jsem na to vzpomínal a úplně jsem se usmíval. Tělo. Pedro mě vlastně vnukl do hlavy myšlenku, že tak hele, začíná natáčet, stejně jako točím já, že jo, hry hraješ, mluvit umíš, vypadáš relativně normálně a tak to zkus a uvidíš, a třeba se ti to povede a třeba budeš mít jednou tolik odběratel jako já. Jsem mu vlastně já řekl, jako, že jestli ho to baví, jestli mu to přijde jako dobrý, takže 100% mluvit umí a že ať to zkusí Minecraft hrát taky uměla, tehdy to byl hlavní předpoklad pro to být jako dobrý YouTuber. Nemá to zač lidi prostě. Já jsem měl vymyšlený, že chci asi udělat něco jiného než ostatní. To si myslím, že je třeba hrozně důležitý na začátku, když člověk začíná natáčet, uvědomit si, v čem by měl být jiný. Já jsem si řekl, že chci dělat stavby, které jsou reální, které reálně existují, takže hrady, aby to bylo trošku spojené s mým jménem, takže aby to bylo jako království, abych měl nějakou vesnici v tom Minecraftu. A to byly věci, které tady předtím lidi vůbec nedělali a to bylo to, co se zase těm fanouškům jako u mě hrozně líbilo. A pak jsem byl taky na začátku třeba jeden z prvních, kteří začali streamovat na YouTube. Když YouTube umožnil vlastně livestream, přímý přenos, tak já jsem prostě byl ten, který si pustil Minecraft a nebál jsem se toho, že tam bude nějaká chyba. A musím říct, že tenkrát to mi tenkrát hrozně moc pomohlo, tady ty livestreamy. To byla věc, která mě jako posunula hrozně dál, i protože YouTube to hodně doporučoval, i protože pro ty lidi to bylo zase něco nového, začalo to bavit, začalo to zajímat. No a tohle byly začátky na YouTube, no. Ahojda, tak na mým livestreamu jste mi napsali, že byste chtěli jako další video vidět challenge ze skořicí, takže jsem to pro vás připravil. Pustím se do toho, ať to máme rychle za sebou, jo? To ne! Fuj, to mám úplně všude. Večer jsem natáčel, pak jsem šel spát, ráno jsem šel do práce, měl jsem normální práci, kde jsem mohl přijít, udělal jsem si svoje, pak jsem video, který jsem v noci vlastně ještě sestříhal, tak jsem ho mohl dát uploadovat, dát k němu náhleďák, vydat ho, protože jsem pracoval na počítači a pak jsem se vrátil zpátky po práci domů, natočil jsem další video, dal jsem zase stříhat, až do noci jsem ho stříhal a takhle to jelo furt dokola každý všední den. Přidával jsem hry, zkoušel jsem různé hry, na začátku bylo i lolko, třeba fakt těch her bylo hodně, no. Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás u záznamu z mé první ranked hry ze hry League of Legends, jak můžete poznat z názvu videa. Čau! Jo. Čau! Nazdar! Můžu všechno zapálit? Můžeš, ale nedělej to, prosím. Nedělej. Zapálím ti tady království. A to jsi taky tohle stavil ty? Všechno. Ne, ne. Jo. A spíš někdy vůbec? Hej hoši, jaká party, co je? Nazdar! Nazdar! Ne,
Hoši, co to máte za limuzínu? Já když jsem začal natáčet, tak vlastně všichni z rodiny mě od toho odrazovali. Co jsem řekla Jirkovi na to, když mě řekl, že chce být youtuber? Ježíš Kriste, netoč, prostě nehraj ty hry, už se k těm hrám zpátky nevrací. Spíš jim vadily ty hry, než teda to natáčení. Odrazovali mě od toho a když jsem se tím pak začal živit, dal jsem výpověď vlastně v práci, tak jsem měl strach to říct mámě, takže jsem jí to radši ani neříkal, abych jí zbytečně nenervoval. A za 3 měsíce, co jsem se tím živil, jsem za ní přišel a řekl jsem jí, že chci odejít z práce a dělat už jenom ten YouTube, takový to, víš, jak mami na to natáčím, tak tím bych se chtěl živit. Jsem tomu vůbec nerozuměla. No a máma mi tenkrát na to řekla, že jestli jsem se to dobře promyslel, jestli to myslím vážně, jestli mě to uživí. Protože jsem takový konzervativní člověk, tak jsem si přece jenom říkala, že práce a trvalý pracovní poměr je daleko lepší, než dělat něco jen tak pro mě ve vzduchu, virtuálně, čemu vůbec nerozumím. No a když se začala takhle vyptát, tak jsem jí musel říct, že vlastně už jsou to 3 měsíce, co už do práce vlastně nechodím a už jenom natáčím. Vlastně tím jsem jí dokázal, že vlastně mě to uživí a nemusel jsem jí stresovat, ona si oddychla. Na začátku byla taková v rozpacích, že jako neví, jak dlouho to tady bude, jak dlouho to vydrží, aby to najednou ze dne na den neskončilo. Tak na to jsem jí řekl, že tak stejně tak může skončit ze dne na den ta práce, kterou dělám teď. Ale že si hlavně myslím, že to neskončí ze dne na den, že prostě ta křivka i u těch youtuberů, kteří třeba skončili, tak je prostě jako postupná. A že někdy, až s tím budu chtít skončit, takže to prostě musím udělat já, a ne, že to jako pomalinku začne umírat, že to jako do toho nenechám dojít. Já si myslím, že podstatný je jako těm dětem věřit, no. Když se pro něco rozhodnou a chtějí to dělat, tak jako věřit, že to dokážou. Pak máma jenom chodila, že potřebuje podpisy a že potřebuje víc podpisů a že tamhle potřebuje fotku a tamhle nahrá vzkaz a přání. A už několikrát mi i řekla, že je na mě pyšná, že je hrdá, takže to je asi nejvíc, co může být. Nejvíc mě přesvědčil svým videem, vlastně to bylo myslím za rok 2014, který natočil a poděkování svým fanouškům. To se mně strašně líbilo, bylo to takový dojemný a tam mě přesvědčilo o tom, že to má nějaký smysl, že spousta lidí ho sleduje, že prostě to někam vede a někam se to posunuje. Další takový krok byl vlastně jeho telefonát, mami, mám tlačítko. Poslouchej mě, musím něco říct. Dostal jsem tlačítko. Jaký tlačítko? No, tlačítko. Nerozumím. No, dostal jsem tlačítko. Ještě pořád ti nerozumím, sedím si na vedení asi. Kde mě tak trošku zkoušel a já jsem vůbec nevěděla, o co jde, takže tam... Ale zase, když mě vysvětlil, o co se jedná, tak jsem mu na to ještě navíc řekla, že vlastně 100 000 není nic, až bude mít 1 000 000, tak ať se ozve. Víš, když jsem poprvé zaregistroval Jirku, keď mal to video z Zero Games, o té akci. Bylo to na nějakom evente a asi to byl For Fans v Čechách. Na 90%, ale tak to boli oťukávačky, to sme sa ešte moc nebavili, to potom prišlo. To si pamätám, že to bolo vtedy také prelomovejšie video, dá sa povedať, lebo to bolo dobre natočené, dobre osvietené všetko, vyzeralo to veľmi kvalitne. Vím, že to byla úplná náhoda, kdy jsme točili skupinový let's playe, jeden člověk nám odpadl a napsali jsme Jirkovi, jestli by nechtěl, a Jirka šel s náma točit, myslím, že to bylo GTAčko, takže to bylo jako poprvé, kdy jsem se s Jirkou bavil, ale jinak jsem o Jirkovi věděl prakticky celou dobu. Bylo to v modré škole, myslím. A pamatuju si, že já jsem měla hrozně malou odbratu a seděla jsem na takovém jako nafukovacím sedáku a přišel tam Jirka a dědám říká, to je Jirka Král, a já říkám, že nevím, kdo to je prostě. A oni, ten byl ve farmě, a já říkám, jo, ve farmě. A pak jsme nějak zpětně na tu formu snad s holkama i koukali díky tomu, protože já mám ráda jako reality show, že jsme na to koukali. A my jsme pak chtěli udělat nějakou charitativní věc. Jirka pak začal dělat ty charitativní streamy. No a pak jsme natočili video, Nikdy jsem první. A od té doby se jakoby bavíme, no. Když jsem gamer začal natáčet nějaký video, mám pocit, když jsem něco natočil nebo mi posílal možná jeho video z farmy, že to je ten kluk z farmy, který začal točit let's play a tak. Určitě na kanále bude nejvíc videí s gamerem, ale je to i důvod, že třeba my s gamerem dost často zůstáváme na TeamSpeaku a myslím, že i hodně věcí říkám gamerovi dřív než ostatním.
až na tenhle dokument, no. To jsem ještě se neodvážil říct. A jsem třeba hrozně zvědavý, jaký on na to bude mít názor, nebo co on na to řekne. S Jirkou jsme se poprvé slyšeli na mém TeamSpeaku SGček. Já jsem si tam povídal s fanouškama ve veřejný růmce, takže tam vlastně mohl přijít kdokoliv. Neznal jsem ho pod tou přezdívkou Nevia, kterou má v Minecraftu. Nejdřív jsem si povídal s člověkem, o kterém jsem vlastně nevěděl, že to je vlastně Jirka z farmy. Vím, že jsme si rozuměli, že jsme si tam dobře pokecali. A pak až po nějaký době se mi představil a pak jsme spolu kecali víc a víc a pak jsme spolu začali streamovat, točit. A nějak takhle to začalo. Co si děláš srandu ze mě? Od té doby, co jsme se vlastně potkali, jsme spolu strávali jako hrozně moc času, že jsme prokecali hodiny a bavili jsme se o různých věcech, nejenom o Minecraftu, takže určitě jako kamarádi, rozhodně ne kolegové. Kdyby si přistál na ten malý kruh, co tam je, tak bys byl frajer. Tady na tenhle? Ale kdybys tam fakt jako přistál. Tak sleduj, kámo, tak teď jsi mě vyhecoval. Jo, tak to jsem zvědavej. Wow! To co on si udělal? Kámo, takovej lak, tyjo. Aha, kdo je tady pan pilot? Aha. A teďka zkus ještě odletět. Ta-ta-da, ta-ta-da, ta-ta-da. To by si mohl stihnout vybrat, ne? Odletět? Tak jo. No. Teď padáš. Kámo, jak jsem odletěl i. Ty krásno, jak like a boss. Takovým dalším posunem potom už byly takový ty charitativní streamy. Děláte se srandu? To kdo to poslal? Mity. Kolik? 20 000 korun. Ne! Ty pecáš. Dobrý auto, dobrý auto. Když se vybírá na dobrou věc, tak se přidám. Zdravím všechny. Mity, díky moc, kámo. Vůbec nevím, kde to je. A ty streamy, tak je to super věc. Myslím si, že každá koruna, která jde do nemocnice nebo někam pro dobrou věc, je dobrá. Proto jsem byl rád, když jsem mohl pomoct a vždycky jsem se tam snažil být co nejdýl a pomáhat vybírat ty peníze, aby se splnil ten cíl, který se na tom streamu dal, a jsem rád, že se vždycky vybralo víc, než byl ten cíl. Oficiálně se vybralo 307 724 korun a 96 haléřů. Já myslím, že ta částka je ohromující pro všechny, tak se rozhodně jedná o částku nebo dar, jehož výše je jedna z nejvyšších vůbec, kterou naše nemocnice kdy dostala. Děkuju za to, že jsem mohl být součástí tady toho. A děkuju všem lidem, ať už tím, že se vlastně dívali, anebo že přispěli, je to super. A já vás zdravím, dobrý den. Dobrý den, tady Jirka Král, neruším vás? Ne, povídejte. Dobrý den, já vám volám, protože už jsem dal ty peníze na účet, takže by vám měli přijít, nevím, jak rychle tam uvidíte, ale už to tam je vložený, těch 475 709 korun přesně. Ta částka je 732 911 korun. Děkuju všem, co jste přispěli, a moc si toho vážím. Moc děkujem, moc děkujem. Rád si vás vážím. On se fakt snaží ten čas jako využít na 100%. Jakože když se třeba potkáme, že když se mu jako ozvu nebo tak, tak se jako potkáme, ale ne, že bychom šli jako sami někam jen tak na jídlo nebo na pivo, spíš se potkáme tady a hned to spojíme jako s prací. Že když se někdo ptá, a co, a viděla jsi se v Praze s Jirkou? Viděla, no, ale viděli jsme se dvě odpoledne a natočili jsme 80 videí. Nebylo to, že bychom jako někam zašli. A někdy mě to šlo. Že by mohl si dát pauzu.
úplně první impuls, kde jsem vlastně začal vůbec přemýšlet o tom, že bych vlastně mohl skončit. Mě to ani nenapadlo, že bych vlastně jako nějakým způsobem měl to oznamovat nebo něco říkat. Tak bylo, když jsem se potkal v Karlových Varech s Leošem Marešem. Jirku Krále jsem poprvé zaregistroval přes tebe. Vy ho nevidíte, ale tady je Petr Král, sedí tady v místnosti, to je jeho starší bratr. A já jsem znal Petra Krále a na jedné akci ho doprovázel mladší bratr Jiří. A já jsem tenkrát rozjížděl Instagram a jeho bratr Jiří, tedy Jirka Král, už Instagram měl, no a měl ho takový jako už rozvětvený, už byl adaptovaný v tom prostředí a já jsem ho využíval jako člověka, jeho bráchu, jako člověka, který tomu rozumí a může mi dát několik dobrých rad. No a pak už to jméno se samozřejmě objevovalo kolem mě čím dál častěji. Se říkám, jo, toho znám, s tím si občas volám, kvůli Instagramu, který byl tenkrát u mě v plenkách. Leoš mi tenkrát řekl takovou větu, že říkal mi, hele, já jsem teďka potkal nějaký jako youtubery a prostě vy jste hrozní kamarádi s těma fanouškama a vy jste jak jejich jako spolužáci. Ale ty vlastně tím, co děláš dneska, tak už nejseš ani tak moc youtuber, protože on mě zná, ví, co dělám. A on mi řekl i takovou větu, jako že ty jezdíš do LA, jako někteří lidi jezdí na Vysočinu. Tak se nediv, že ty lidi potom ti začnou nadávat, protože oni tě mají za stejného kamaráda, oni tě mají za vrstevníka a najednou ty se začneš těma činama, který děláš, začneš odlišovat. A oni tě neprominou, protože prostě tě mají za toho vrstevníka. A je potřeba, aby ses nějakým způsobem odlišil, aby ses nějakým způsobem dostal mimo tuhle komunitu a celý to změnil, ať už tvůj obsah, nebo to, co děláš, prostě to vnímání těch lidí. Pokud jim teďka se změnou svého chování nezačal vadit, pořád je to vlastně jejich Jirka, akorát teďka prostě víc cestuje, má víc peněz, ale pořád nás má rád, prostě to není o tom, že by se s nima neměl bavit. Je to furt jeden z nich, ale teďka prostě už je třeba jinde. Říká, už nebudu točit tolik videí, protože teďka třeba mám rodinu, bude mít děti, že jo. Říká, hele, sorry, prostě už nemůžu točit videa jako dřív. Nebo už nebudeme dělat tyhle. Jo, jednou za časy s váma udělám livestream, jako když si zaspomínáme na starý časy prostě. Ale už to třeba nebude jako dřív, že i ty diváci samozřejmě procházejí nějakým vývojem. Ale na tom není nic špatného, je potřeba to přijmout. Abys prostě ukázal, že jezdíš do toho LA, ano, ale jezdíš tam z nějakého důvodu, že prostě je to kvůli tomu, že tady seš a seš tady prostě každý den v Zetku a že prostě tomu obětuješ ten čas, že prostě děláš nějaké věci navíc, co třeba ostatní nedělají. A to je ten důvod, proč tam jezdíš. A to ví ty lidi, kteří jsou v mém okolí, ale třeba to neví úplně všichni ostatní. A tam vlastně vznikla ta první myšlenka, kdy on mi řekl, prostě je potřeba to nějakým způsobem změnit. Jsou interpreti, kteří prostě furt dělají jako svoje písničky a dorůstá jim generace. Jo, ale je nesmysl, jo, vzít si, jo, tak já jsem byl populární pro nějakou skupinu, teď je o 10 let později, tak vlastně se uhneš a vrátíš se jakoby tam, kde jsi fungoval, že to už přece, to už tam nejsi, to jsem měl na mysli. Moje děti začaly zmiňovat jméno Jirka Král a já jsem řekl, tak to znám Jirku Krále, to znám. No a můj syn mladší Matěj, ten, ty znáš Jirku Krále, no tak to je nejvíc. Takže jsem to tenkrát glosoval snad na Twitteru, že Karel Gott, nic, Petr Čech, nic, ale Jirka Král, byl jsem jako za frajera, že jako znám Jirku Krále, tak doteďka vlastně pojímám jako velký kredit u svých dětí, že toho člověka znám. Čau, já jsem Jirka a dneska jsem tady opět společně s Kao. Ahoj. Protože jsme se rozhodli, že vám zase natočíme takový trošku speciální video. Já si myslím, že Jirka to vzal za správný konec od začátku a podle mě je to jeho přirozenost. Už jenom třeba to, že používá svoje skutečné jméno. To si myslím, že je prostě absolutní deviza. To je prostě, protože každý člověk po nějaký době, po kratší nebo delší, prostě touží po vlastní identitě ve smyslu jako být prostě já. Můj kolega Patrik Jezucký byl svýho času strašně populárním Brázkem, že jo? Brázek Ústředa. Brázek! Udělej Brázka! Ale každý prostě potom chce vystoupit z té své role, sundat masku, že jo? Kysáci se odmaskujou, že jo? Prostě chceš být skutečný, protože to je nejméně práce. Ta přirozenost je, tě stojí nejméně prostě úsilí, že jo? To je skvělý, když tě lidi milujou takovýho, jaký seš. Znamená, tak jak se jmenuješ, že nemusíš nosit kostým, pseudonym, stylizovat se do nějakého, ale no to je přece strašná pecka. Pak když jsem odjel na Aljašku, tak tam jsem vlastně
si přetočil videa a byl jsem 3 týdny úplně bez videí. A když jsem se potom vrátil, tak brácha, který se mi staral tenkrát o YouTube kanál a který řešil komentáře, řešil ty reakce těch lidí a prostě snažil se jim odpovídat, tak prostě jsme se potkali a já jsem byl úplně vyklidněný a on byl z toho úplně vystresovaný, protože najednou to pro něj bylo něco, co on do té doby neznal, že prostě třeba vydal video a spletl se v čísle a lidi prostě psali: Ježiši Kriste, tam máš špatně to číslo, prostě tam má být 4, ne 5 v názvu, ty nevíš, že to je jako 4. díl. A prostě tím, že si myslím, že jsem to já, a protože patřím těm největším youtuberům tady, tak ty lidi očekávají jenom to nejlepší a neprominou žádnou chybu. Takže oni to začali aplikovat to stejný na bráchu a chtěli prostě po něm to nejlepší. A on na to nebyl zvyklý, prostě dělá chyby, je to normální člověk, tak jako každý jiný. A já už se to třeba dneska tak neberu k srdci, tady tyhle ty výtky a mávnu nad tím rukou. No a já jsem byl úplně vyklidněn a říkal jsem, tohle bych chtěl, já bych chtěl prostě cestovat, já bych chtěl objevovat věci. Mně vlastně to natáčení vůbec nechybělo. A to byl první moment, kdy jsem si jako uvědomil, že mi vlastně nechybělo to tvoření těch videí. Mě chyběl prostě Štefan, chyběl mi brácha, chyběli mi lidi tady v Zetku, chyběli ty lidi, kteří mám okolo sebe. Ta komunikace s něma, to prostě jako vedení té firmy, když to takhle řeknu, ale nechybělo mi to natáčení, to, že bych si musel s tobou před kameru a něco říct. Tam bylo hrozně vtipný to, že já jsem přijel z Aljašky a říkal jsem si, musím říct bráchovi, že chci skončit, ale nevím, jak mu to mám říct. Brácha tenkrát měl nápad na video za 1 milion odběratelů, že by to mělo být poslední video, ale nevěděl, jak mi to říct, protože samozřejmě nechcete někoho tlačit do toho, aby skončil. A my jsme se potkali, podívali jsme se na sebe a úplně, když jsme brácho, jak kdybychom to věděli. Podívali jsme se na sebe a brácha mi říká, já vím, co natočíme speciál za 1 milion. A já jsem mu řekl, já mám taky jeden tip, ale nechám nejdřív mluvit tebe. A tam to vlastně celý vzniklo. Těch lidí, kterým jsem řekl, že tohle bude poslední video a že končím na YouTube, tak není moc. Jeden z nich je Erik z Viral Brothers, se kterým jsem se o tom bavil, protože je to pro mě člověk, který na YouTube tvoří už hrozně dlouho a má na to takovej trošku jiný pohled než třeba youtubeři, kteří tvoří na YouTube teď. A chtěl jsem znát jeho názor. Tomu, když jsem to řekl, tak ten se začal smát, no. Blázen. Jako je to blázen, ty, jakože je hustej. Je fakt hustej, že tohle dokáže takhle říct. Jako. Já to pořád nevěřím, že to řekne teda, jo. Řekne to v tom videu tady, už to řekl. Jakože tohle je drsný, že bych si sedl a řekl, hele, končím YouTube a už tady nikdy nebudu. Tak na to fakt nevím, jestli mám koule, to je fakt hustý. Co bude dělat? Bude prodávat Zetku? Nápoje? Bude dělat barmana? Jenom to. Jirka barman? Protože přesně z toho důvodu, co tady jako říkám, je, že měníš názory. Během toho, jak se vyvíjíš a tohle, někdy se může stát, že prostě Jirka ho bude chtít změnit a co bude dělat, tyma? Jakože jestli to dodrží, tak je fakt jako totální masér a úplně nechápu, jak to zvládnu. Je to je jako dobrý. Tohle já obdivuju, že má takový koule prostě se rozhodnout takovému kroku životnímu a úplně jako v pohodě. Druhý člověk, když nebudu vzpomínat Kao a rodinu, které jsem to řekl, mámě jsem to třeba ještě neřekl, tak druhý člověk je Jarda Beck, s kterým si hodně rozumím. To je zase člověk, kterýho si hrozně vážím jako profesně tím, co dokázal, kam se posunul. A tomu, když jsem to řekl, tak ten mi řekl, že úplně to stejné, co jsem mu já řekl o YouTube, tak on cítí v hudbě. V určitý moment se dostanete na nějakou hranici, na nějaký pomyslný vrchol, kde vlastně už můžete ty lidi, kteří k vám zhlíží nebo kteří jsou vaši kolegové v práci, jenom zklamat. Už tam vlastně není, hrozně těžko se posouvá dál. U Jardy to bylo třeba to, že začal dělat prostě pro obrovský filmový studia, pro herní studia, prostě hudbu do trailerů a už vlastně museli odmítat zakázky. Přitom je to něco, o čem třeba někdo jiný sní, co by si někdo jiný přál, ale
najednou prostě vy už jste na vrcholu a už jako není se kam posunout. A v tu chvíli bohužel je to jako hrozný, zní to hrozně, ale pokud nechcete zůstat na stejné úrovni a nechcete takhle jako, dá se to teďka jako dělat tak, že bych každý den vydával videa a prostě pořád by to vydělávalo peníze, pořád by to vlastně takhle točilo, až vlastně do ztracena, ale to není ten důvod, proč já to dělám. Já to dělám, protože jsem chtěl vždycky, aby mě to naplňovalo, aby mě to bavilo, aby nějakým způsobem jsem se někam posouval, aby mě to někam posouvalo dál. A teď už prostě necítím tu možnost, že mě to někam může posouvat, tak je potřeba prostě to utnout, skončit a začít dělat něco jiného. To je jako život nekončí, to v žádném případě, jenom prostě je potřeba jako vrátit se dolů, slez té větve a třeba začít nějakou jinou větví a doufat, že to třeba přinese něco jiného. Já si myslím, že i něco lepšího, že třeba já nevím, Bůh ví, kde budu za rok, za dva nebo kde se uvidíme. A stejně tak to měl ten Jarda, který mi na to řekl, že to cítí úplně stejně a i on teďka musí přestat vlastně dělat tu hudbu a chce dělat úplně něco jiného. I když to bude taky s hudbou, ale prostě jinak. Zahodí všechny ty kontakty, které nazbíral, zahodí prostě všechny ty věci, odejde z té branže a říkal, že jako je zvědavý, jak mi to bude fungovat dál a hlavně co vymyslím dál. A musím říct, že na to já jsem zvědavý taky. Nejvíc zvědavý jsem na to, co přijde teď, co se bude dít dál, kam se to posune, jestli to, co bude dál, mě bude bavit víc, než byl YouTube. Protože zatím YouTube byla práce, která mě bavila ze všech nejvíc a dělal jsem ji vlastně nejdelší dobu. Já jsem na YouTube už, no dneska už je to 6 let, co jsem vydal první video a pořád jako mě to baví. Ale myslím si, že je dobrý se na to zachovat ty pozitivní vzpomínky, proto je, jak se říká, v nejlepším přestat. Teďka mám prostě super zhlédnutí, mám super čísla, odběratelé prostě rostou jak na YouTube, tak na Instagramu, ale myslím si, že když v nejlepším přestanu, tak na to budu mít prostě pořád super vzpomínky a nebudu to mít zkažený tím, že se tam může objevit něco negativního nebo já nevím, nějaký prostě, že mi to přestane bavit. Nejde to dělat do 40, nejde se fotit s fanouškama, ty fanoušci jsou pořád mladší a mladší, to je prostě věc, která jako je a teďka jako jsou dvě možnosti. Buď bych se musel vybrat, že úplně změním obsah, že najednou začnu tvořit prostě pro starší cílovku, tak jako já jsem vyrostl, tak samozřejmě oni rostou, a nebo bych se musel vybrat, že budu prostě tvořit pro tu mladší cílovku. A upřímně prostě jako mě už ani to tvoření jako nenaplňuje. Už to není jako pro mě ani jako to, že bych z toho měl radost. Je to spíš takový, jak to popsat? Když člověk zná ten recept, nebo když ví, jak to udělat, tak už se mu to ani nechce dělat. Je to prostě jako v nějaké, je to jako ve hře, jo? Je to jako ve hře. Třeba když to přijímám ke hře, začnete hrát hru a najdete první klacek v té hře, který se dá sebrat, tak jste z toho nadšení. Říkáte, tyjo, a tady mám 5 klacků, to je super. A ve chvíli tu hru hrajete a už ji hrajete nějakou dobu, hrajete ji třeba 6 let, tak pak už jdete okolo a víte, že ten klacek se používá jenom na postavení luku, který třeba už víte, že máte nejlepší a tím pádem už se pro něj nezohnete a ani už ho jako nechcete. A trošku teďka jako já mám tohle podobný s YouTubem a smutný je to, že to je reálný život, takže je potřeba něco udělat a je potřeba to změnit, protože já už dneska jako, já vím, jak natočit video, který bude mít 1 000 000 zhlédnutí, já vím, jak to udělat, abych měl pořád 5 000 000 zhlédnutí a pořád jsem byl jeden z největších youtuberů, ale už mě to nenaplňuje tím, že neobjevuju ty nové věci, nezískám ty nové achievementy, už prostě nejsem, už je to neposouvá nikam dál. Tak jo, tady moje cesta na YouTube začala a tady i moji cestu na YouTube ukončím. Myslím si, že to je příhodné místo a jsem z toho trošku nervózní. Musím říct, že jsem z toho trošku nervózní, ale chtěl bych poděkovat všem, co se mnou celou tu cestu šli, co se mnou natáčeli, všem youtuberům a kamarádům. Já nechci nikoho jmenovat, abych náhodou na nikoho nezapomněl. Chtěl bych poděkovat i všem lidem v mém okolí, kteří se na té mojí cestě nějakým způsobem podíleli.
Moc krát vám děkuju všem a chtěl bych poděkovat i všem opravdovým fanouškům. To jsou ty, kteří mě od začátku do konce podporovali, kteří mě hnali dopředu a vlastně pro který jsem celou tu dobu tvořil. Jsou ti, kteří chápou moje vtipy a ty, kteří tady byli vždycky se mnou. Takže bych vám chtěl moc krát poděkovat a věřím, že vy to pochopíte a je to silný pro mě. Je to silný moment pro mě. Točíme poslední scénu do mýho posledního videa, je to tak? Na tomhle kanále už žádný jiný video nevyjde, takže máte poslední možnost dát like, můžete dát odběr a můžete mě sledovat na Instagramu, kde budu dál se snažit sdílet nějaký své soukromí a tu cestu, která bude teďka pokračovat. Život pro mě nekončí, jak už jsem říkal, ale je to pro mě nový začátek a jsem zvědavej, kam mě to posune a kam se společně dostaneme. Tak se mějte hezky a čau. Thank you.